kurva je do píči! Telemot je taková skurvená píčovina. Tam nejde, ty vole. Tam nejde nijak, ty vole, ho obej. Když je to někdo tak tlustej. To je zase poison, ty vole, to je skvělý, kámo. Já miluju poisony. A teď nemůžu ani k bonfireu, protože je tady tenhle sen kokot obrovský. Dost vole. Každou další minutou tadyhle z toho modu prostě umírám. O trochu víc. Hele, Ku Klux Klan je tady. To projde tu dima k tomu klasickému firelinku. Jo. Hoho, no to víš, že jo. Ježiš, to je kombo, ty vole. Jo, já prostě, z jedné strany mě drčí takhle ten zasraný bondu, z druhé strany mě oflambujou a z třetí strany mě rozseká členku Ku Klux Klanu. Co to do píče je, to zní jak špatný vtip? Ten damage, jaký mají. Tak. To je zase čokl, ty vole, co je před kalamítem. To je takový pěkný bonus. To je tenhle obrovský kokot, který ho jako nemám do prdele tušení, jak mám vyřešit. Plus tam je cápek, co ještě dává petrify. To si děláš kozy. Hej, tohle je šílený. Tohle je úplně šílený. No prosím. Ještě před chvílí jsem tu měl dvě piva. Už to mám zase jenom jedno. Morfuj teda vlastně randomizuj. To mrdám, ty vole, uchytnout randomizer. Gole a hajde, děkuju za 500 korun, jdu to randomiznout. Jednoduchá metoda. Ale. Tak. OK, randomizer. No videa, to nejpadá tak z... Co to tam je? Ježiš, to je ta píča, ty vole, z toho DLCčka. Tady jsou nějaký kalciový hoši, chci, aby jsme byli spooked. Prvně dohraj normál Dark Souls a pak teprve tohle. Kundo, a co si myslíš, jako že jsem dělal? Moment, tam je někde nahoře sniper, že dostávám toxic. Kámo, ty vole.
Já jsem Dark Souls dohrál vícekrát, než ty si měl v životě soulož. Čili mi stačilo to dohrát jenom jednou a už jsem zvítězil. Můžu mít sekeru plus 6, ale já na to nemám ten. Já... Kde je ten kokot? Kamo, kde je? Kde je ten píčus, co mi dává ten toxik, kámo? Odkud to lítá? Odkud to lítá? Teď mám zase pro změnu ty vole jebiti? Teď ti padnou Large Titanite. No to je hezký, že mi padnou Large Titanite, ale... Já potřebuju, aby měl Ember koval. Voltre, děkuju za 2 měsíce. Děkuju za prodloužení. Tyhle tohle je úplně tohle je totálně v prdeli, kámo, já fakt jako nevím. Já za první nevím, odkud chodí ten toxic. Z druhý tady takovej ty vole, taková hromada sraček. Ne? Kde je? Kál, tohle nejde. Ty enemáci tam jsou tak dementně zasazený. Oni jsou prostě, tam jsou schválně ty široký enemáci. Vy se to vy vůbec nemohli projít. Ty se nedá s nima bojovat na těchto těch vymrdaných schodech. Kde je, kurva? On je tamhle nahoře, ten skurvisin. Takový skurvený sniper spot, ty vole. Já se na to vyseru. Mám 70 damage, ty vole. On mě zajebe na 2 hity. Co to je, kurva? Čekal jsem od profesionálního hráče Dark Soulsu a držitele nejlepšího šermíře, že to dohraješ za dnešek, ale vidím, že na to nemáš agrfile. No to je úplný peklo, ty vole. Tohle je normálně peklo. Oni nejenom, že jsou prostě náhodný, oni mají i ještě zvýšený damage, ty vole. Nebo ne, já nevím jo, ale některý ty animáci dávají úplně šílený pecky, ty vole. Což může být samozřejmě tím, že mám prostě nízký level. A nebo to je tím, že opravdu jako... Třeba ten frajer s tím Broken Swordem dával hrozný herdy, ty vole, a bylo za ně 300 soulů, což není za ty mamrdy normálně.
Odkud kurva tady slyším furt, jak střílí ten zmamrt? Ty vole, 50 soulů za tohle je nemáka, kurva. Jdu do depc, mizím, vole. Mám jednu flašku, pohodička. To mi stačí na to, abych si dostal k bonfireu s přehledem. Oho, ty vole, tenhle kdyby mi ubalil, tak to máme instakill. Tak. Teď jenom ty vole, kudy má se jde k tomu bonfireu. Ježiši, to je kurva shitfest. No, tudy ma nejdu, tam jsou samý tyhle, ty skurvy syni, skeletal bojí. To se toho dá odemknout, nevím, jestli to jde z druhé strany, ale spíš asi ne. Oj. Ty sneci, oni nikdy nepřestanou. Nikdy. Já to nestihnu už hýlnout, ty vole. Kurva. Dohodně se tam Ember pro kováře? No, samozřejmě, protože ty vole tam jako... Nemůžu, že jo... Já tam nemohl prostě vzít ty sračky, já se nemohl vzít ten Ember, protože tam bylo tolik enemáků, že to prostě nešlo. Vidíte se na to, já odejdu od bonfireu a jsem mrtvej. Tady jako proč tu najednou jsou tyhle enemáci, když předtím tam byli celkem v pohodě. Ale teď to úplně totálně vylítnulo, šíleně nahoru s těma enemákama, že tam dávají vyloženě prostě čuráky, co jsou v endgameu jak prase, když předtím to bylo relativně v klidu. Tomu nerozumím. To je strašný overkill, ty vole. To si děláš prdel, ne? Ještě dostanu ty vole curse. Ještě poloviční životy, jebeti. Tak to ani hovno, kámo. Tak to ani hovno. No to mrdám, ty vole, to už je moc, kámo, to je prostě už je moc. Neskutečně na nervy tady, kde se ta píčovina leze. Já jo, radši jsem ho odstranil, než bych začal ničit svůj majetek. Tak. Ukáž.
No vydá. Jako obvykle daň za kouření na Twitchi a byl jsem rozhodnutý, že si koupím Dark Souls. Já musím ještě to, já musím... Ale jak tak koukám, asi si to nechám ujít XPS, stejně si ho koupím. Já musím ještě ale dojít ty vole zpátky a musím mít 3K Soulu. Abych si mohl koupit Purging Stone, protože já potřebuju ty vole healnout tadyhle tu sračku, že mám jenom půl životu. To je nejhorší věc ever. Jenže 3K soulů, no. To bude problém sám o sobě, ty vole. Já to proběhnu zpátky do toho. Proběhnu zpátky semhle, do těch dead. Projdeme to tam a budu muset ty vole... Budu muset našetřit 3K na Purging Stone, než půjdu na dalšího bosse, stopro. Paolo, díky za stovečku. Degená no, nikdy za 50 odinstaloval jsem tenhle mod. Ty vole no. Kurva, mám chuť ho odinstalovat tuhle tu skurvenou píčovinu, ale vole, nemůže Dark Souls vyhrát nade mnou. To ani hovno, vole. Co to, kde to kurva je? Jo, aha. Dobrý čaj, můžete pustit plebs. Už to v pohodě. Chill, už jsem vychladl. Už mě nemůže nic triggernout. Absolutně triggeru zdornej, teď hned. Ale budu se muset vrátit pak, kdo to prodává? To prodává Oswald, že jo? Purging Stone. Tam jsou nějaký další hnusáci. Ty jsi nastavil nějaký slabkomod? Ne, já jsem zjistil totiž, že jak jsem to randomizoval, tak se mi to hodilo na... Tak se mi to hodilo na kompletní random. S tím, že předtím jsem to hrál s randomem. Jo. Který on mění je nemáky, ale zachovává to nějakou jakoby, zachovává to nějakou linku a obtížnosti. Čili ono to mění ty nemáky, ale mění je to za nějaký, který jsou jakoby obtížnostně na tom podobně jako ty, který by normálně byli v té oblasti. Jako třeba tenhle skurvený strom. Co se stalo s divákama, nějakých je tu málo. 2700 o půlnoci, málo. To fuck, zdravím, brácho. Mistře. Čau Briggs, díku za 50. Ty vole, on je zajebe, on mi dá půl HP, kurva. No, tak je to teďko nuda, no. OK. Běží já Black Ops, mě to je uprdele upřímně jako, ale ty vole, hrát to s kompletním randomizérem je absolutní sebevražda, jak jsi mohl vidět, jo, jako prostě to je úplně v píči. Lobos by to dal? Nepochybně, ale ani jeden z těch kundia, ani jeden z těch kreténů tady v chatu by to nedal, ani omylem, kámo, ani omylem. Máme, proč se zběžím ty vole na tenhle ten skurvený firelink? Moment, kudy moc to proběhávalo? Ne, to musím dozadu. Dal jsem Naked Trans plus jedna mečem. Broken Sword, jako Lenny.
jako Zero Lenny, který vzal Broken Sword a prošel to na pohodu. Neprodává i ona Paraging Stone? Asi ne, co? To má takový ty bylinky a podobný píčoviny. Nem, hovno, má Paraging Stone za 6. Ok, potřebuji 6000 někde schrastit, hoši. Ok, kdo má 6000 na půjčení? Teď tadyhle z toho vymáčku ještě další 2 litry. Takže ještě stejně potřebuju něco. Piče vole, skurvený randomizer mod mě úplně rozpálil do byla. Mrtka vyjebaná. Fuck do píči vole, jako... Netušil jsem, že Dark Souls mě ještě dokáže triggernout vole po těch letech. Ale tohle z toho ty vole. To je rakec. Teda byl, teď už je to v pohodě, ale kámo předtím. Ty vole, ale ono netrefí tou sekerou, on prostě netrefí komára do píči. Tak je to absolutní autistický kokot, on netrefí komára. Luknutýho komára na 3 hity, on ho mine sekerou. To co je za vymrdaný hitbot, hitbox do píči. Ty jsi někdy trefil komára sekerou? Ne, protože jsem nepotkal půlmetrovýho komára do píči. Musí koupit ten vyjebaný shooter, ve? Tak. Dobrý. A mám prachy, já mám ještě ty dvě konzervy, takže mám 6800. Jak víš, že má půl metru? To je jednoduché, já jsem se dělal na lore videa. Váty to říkal v lore videu. Tam měřili velikost enemáků v Dark Souls. Proč jsem to dropnul? Můžeš mě přestat zabíjet, když se tu snažím dát pryč můj současný zpolitování hodný stav? Který mě bohužel handicapuje na 50% současných životů? Děkuju, děkuju. Tak. Prodej mi tu sračku. Oh, no sežer toho, prosím. Ale hlavně, už žádnej drop, kdyvoje k těm sráčům dole. No. Konečně, jo. Se mi ulevilo. Tak, teď jsem zpátky ve hře, vikundy. Jo, teď jsem zpět, ty vole. Teď dostanete, kurva. Teď to bude. Nula ripů, 100% nasazení. Absolutní likvidace. Teď tu všichni chcípnete. Přesně tak, kurva. Ten už je mrtvej. Tenhle ten není, tenhle bude. Nula ripů odteď. Cože, myslíš si, že mi dáš ránu, hnusáku? Veda píču, kamaráde. Dva hity. Boom, Mr. Roll.
Je mi úplně jedno, že jsem popás ve vodě. Bum, stejně backstab. Rip do 2 minut, vsázím 50 korun. Nejjednodušejíc vydělaných 50 korun. Já ti je stejně pošlu, ať máš radost. 3. No, já vidím tadyhle tu hru. Nenávidím tadyhle tu hru a nenávidím tvůrce tadyhle z toho modu. Nenávidím všechny v chatu a nenávidím sám sebe. Nenávidím místnost, ve které pořád musím streamovat. Nenávidím svůj život. Nenávidím svoji rutinu. Je čas to skončit. Je zase tý pozuje, ha? Tak. Let's go. Tyko, je konečně, budou padat ty věci, abych mohl mít svůj sekeru na plus 10 a pak budu nezastavitelný. Čere, jako co teďko má přijít, jo? Teďko bude nejjednodušší oblast hry po tomhle. Blight Town. Tam i kdyby se spawnulo cokoliv, tak ta samotná oblast to udělá tak jednoduchý na projití. To speedrunnu dolů k tomu bonfireu, jak nic, kurva. Tak. Dobrý. Teď to dropnu. Blight Town přeběhni přes Firelink, asi ubo se za 2 minuty, a to je pravda, no. Ale to se mi ne... Do píči, to se mi nechce. Paolo, děkuji za těch 50. Kurva, já jsem tak vytočený, ty vole. Já jsem tak kurevsky vytočený, to je úplně neskutečný, ty vole. Normálně, já zvažuju... Já zvažuju, že dám prostě Pavlovi tier 3 saba, ty vole. Ok, hoši. Musím se nějakým způsobem motivovat. Musím se nějakým způsobem. Musím nějakým způsobem prostě... Však víte. Zajistit. Abych vyhrál. Takže jestli chci prů na tom dalším bossovi na první pokus. Jestli ho nedám na první pokus, tak půjdu teď k Pavlovi na stream a dropnu mu tam 250 korun.
Majet, prostě mu je tam dropnu a napíšu tam zprávu. Pavle, jsi dobrý streamer a líbí se mi tvůj průchod Assassin's Creed Odyssey Lore Master obtížnost, ok? Udělám to, prostě to udělám. Ale toho bosse dám na první pokus. Na pohoj. Co ten tady naběhl? Tak. Ještě musím hlavně zjistit, jestli tam není někde nějaký sniper. Musím tady čeknout, kdyby tady zůstal nějaký sniper na ten boss fight, tak to nebude příjemný. Slyším, jak někdo střílí. To je průser už samo o sobě. OK, tak teď mi určitě padne pinwheel. Teď mi určitě padne pinwheel, hoši. Monka Omega, co vyleze, kámo? Ne. Ale ne. A jako je sám, takže to bych měl dát. Jako je sám, takže by to mělo jít v pohodě. Nádech, výdech, nádech, výdech. Zavřete oči a představte si nádhernou písčitou pláž při západu slunce. Jste tam sám a máte naprostý klid? Teď si představte všechny své problémy. Vezměte problémy do ruky a zahoďte je pryč, je vám dobře, nic vás netrápí. Ne! Ne! Ale jinak ho dám, však už jsem ho dal jednou na střeše, ty vole. Ale jinak děkuju za 8 měsíců, jak se vám smrdí. Dobře. Dobře. Ani neroluj, prostě jen choď okolo něj. A on se ani nepohne. Je. Díky, Viktore, ty strat mástře. Neplánuje From Software pokračování Dark Souls nebo Bloodborne. V březnu vychází Sekiro, což je jejich nová hra, která bude mít něco společného ze Souls her, ale bude... Měla by být dost odlišná, ale furt to bude hardcore jak prase, to jako bude společný, takže v březnu to bude all over again. Kámo, ale kdybych to teďko skipnul, tak by to bylo nice. Já se budu muset znovu dívat na to, jak on vyleze, vole.
Já nevím, na jaký klávese se to přeskakuje, když to hraju na klávesnici. Bohužel. Aha, ono to je na escapeu, já jsem píča. No, ten samotný Ornstein je slabý jako i s tím jeho movesetem, no. Tam jde o to, že jak jsou vlastně dva, že jo, s tím Smaugem, tak on dává, tak on je strašně otravný tím, jak doráží, jak jakoby, jak má ten pohyb, jak jede, jak ty vole na ledu, že jo, a narazí do tebe tím kopím, nebo jak tohle to hází. A už vůbec prostě to, že jsou dva, je otravný. Samostatně jsou oba dva docela jako slabý, no. Ale kurva. Ty vole, to mi neříkej. Tady bych ještě chcípnul, ty pičo. Tak, klíč od mýho oblíbeného místa na planetě. Od Blighttownu. Je to easy, jenom si chtěl podpořit Pavla. Čili držte hubu, ok, ale nebudeme se k tomu vracet, jo? Nebudeme se vracet k nějakým donatům pro Pavla, děkuju. Kde je tady první bonfire v Blighttownu, ty vole? Ježíš, já tam budu muset dát ten jump. Ok, mám 29 tisíc, mám se vrátit ty vole na levlice, nebo to zvládnu, vole, dát tam, kam si myslím, že to zvládnu. K tomu prvnímu bonfireu na tom mostě, nebo mostě, no, no. Aha. A zase kdo očekává vláček, v konečný stanici je železničář. Erny, děkuji za další stovečku. To je dobrý. 1000 expů, ty vole, teda soulu. Ok, tak to není zase taková změna. Když mě nechytne stromek. To je kokot, ty vole, jak to minul. To dám, ježišmarja, ty vole. Tohle to prodám. A zase jako na druhou stranu si myslím, že furtně tadyhle ten randomizer mod nenasral víc, než když jsem hrál poprvý Demon's Souls. Ty píčo, tam nějaký ty lokace, no to byl čistý, to byla čistá rakovina. Prostě to byla rakovina vylisovaná do disku do PlayStation 3. Tak, já to vezmu tou bezpečnou cestou k tomu bonfireu, což znamená, že nebudu skákat tady doleva. Protože na 60 fps jsou ty skoky menší. A ne, nebudu se zase hádat půl hodiny s nějakým zasraným idiotem v chatu, který si myslí, že ví všechno kurva nejlíp, o tom, že to nedělá těch 60 fps, protože ano, těch 60 fps dělá menší skoky a sám tvůrce těch 60 fps pečů to řekl.
O kurva, o kurva. Dva hot dog. Hot dog psi. A ještě k tomu dva, to je v píči. Do píči. FPS se dá vypnout backspacem. Jo. No jo, vlastně. Potom dej zase mezerník na 60 FPS, teda backspace. Ok, hoši, mám tam 32 tisíc soulů, jo. To... Ty čoklové se tak blbě trefujou do prdele. No, backspace je 30, jo, kaž. No, fakt, jo. Takhle jsem to dohrál celý poprvý čede na těch smooth 30 FPS. A tohle jste je 60. Jak by FPS asi na to mohli mít vliv? A je, ty jsi udělal druhý účet, ty vole. Hele, je to úplně jednoduchý. Toto se mi jako fyzika. Je to prostě fyzika, která je spojená s FPSkem. Toto se mi jako Bloodborne. Bloodborne má prostě fyziku spojenou s enginem s FPS-kama jeho konkrétně. Proto je pro Bloodborne kritických těch 30 FPS. Potřebuji zpátky svoje souly, hoši. Se bude hrát po tomhle Red Dead Redemption 2? Ne, to ještě 100% stihneme nějaký další hry, protože Red Dead Redemption 2 je až za 11 dní. Máme času ještě. Tohle mám dohraný zítra na pohodu. Úplně jednou rukou, jo. Tohle chci mezi ty psi jít, kurva? Odpověď je ne. Ale je to nezbytné. Ještě vmáčkneme Fortnite, ale bychom mohli. Call of Cthulhu je až po Red Dead Redemption, tam to je trošičku jako, tam to je na píču, no, protože tam... Tam vlastně vychází... Vyjde Red Dead Redemption 26. a pak 30. začíná beta Falloutu 76 a ještě i ten samej den. Co to kurva? To je skvělý. To je excelentní tohle, ty vole. To je výborný. Tak dám, vole, jdu k tomu bonfireu. Okej. Okay. OK. To jsem nevěděl, ty vole. Rip souls? Ne. Ty souly jsem sebral, vole. Akorát se právě musím teď dostat. To je pohodička, hoši, to mám pevně pod kontrolou, ok? Nemusíte se bát, hoši. Situace je plně pod kontrolou. Důležitý je to nezakřiknout a prostě jenom říct, že to dám bez problému. Dosažen si někde Silver Knight, Straight Sword a dohraješ to úplně na easy mod? S tím jsem nikdy nehrál, ty vole.
Jediný, co nemám pod kontrolou, jsou moje exekuce. Straightforwardy jsou moje OP v každém Dark Souls, a to je pravda, no. Jsem hrál s tím Darkové Straightforwardem ve trojce. Ne, opovaž se, ty kurvo. Moment, já jdu sejmout toho zasranýho žabí kucha. Kde jsi, ty píčo? Ani hovno, netrefíš mě. Moje souly nyní. Počkat, co? Jo, dobrý, mám těch 30k, už jsem se lek, ty vole. Tak. To je roztomilý. Já jsem dement. Fúha. Ok, jak se tadyhle z toho vybruslit? Hehehe.